Dobrý den, vítám vás u podcastu Minulost není historie. V tomto podcastu si na příkladech nebo na příbězích z našich moderních českých dějin snažíme ukázat, že si historii vlastně pokaždé rekonstruujeme podle našich současných potřeb. Moc dobře to bude vidět na současném tématu, kterým bude otázka, jak jsme přežili protektorát, jak jsme se tam jako národ chovali, také jak jsme se chovali k našim Židům. Podle toho, co se dnes můžeme vidět, slyšet, přečíst si ve filmech, v různých publicistických pořadech, v knížkách, beletry, tak to vypadá snad, že v českém národě byl každý druhý odbojář. Tak se trošku podíváme na to. Prostě vypadá to tak, že poptávka po hrdinech je tady prostě obrovská v současné době, tím, jak si se snažíme vybudovat demokratickou společnost. Druhá věc také zajímavá je, že Česká republika patří v Evropě mezi asi stát, který nejvíc podporuje židovský stát Izrael v současné době. Naskýtá se samozřejmě otázka, proč tomu tak je, a zda to náhodou není jaksi naším špatným svědomím z dřívější doby. Ale k tomu se dostaneme. Připomínám, že nás můžete vidět a slyšet na Echo 24, Rádiu Prostor a na platformách YouTube, Spotify a Forendors. Já jsem Jan Vávra a se mnou ve studiu je historik Jakub Rákosník. Dobrý den, přeju. Tak, pokud jsme tedy u té okupace, chování Čechů během druhé světové války, tak jsou tady dvě takové vyhraněné obrazy. Jeden je o teda našich statečných odbojářích a druhý je o tom, že Češi byli především dělníci vyrábějící zbraně pro Hitlera, jak už to je bylo jak Němci nás, myslím, tak to nazvali. Někdo to citoval, že Češi byli jako cyklisté, nahoře se hrbili a dole šlapali. Tak který z těch dvou obrazů je blíž pravdě? Tak už se spolu nějaký pátek známe, tak víte, že já si tímhle způsobem si ty otázky strašně nerad kladu, to buď a nebo tady, protože aktéry dějin jsou lidé a nikolik lid. Jsou tací i onací, ale kterých bylo víc teda, zkusme se na to podívat. Ale nemáme na to jako statisticky dobře, metodicky udělané výzkumy. Já myslím, že to ani není potřeba, že prostě když máte tu masu, řekněme, zhruba 9 milionů Čechů, tak tam najdete všechny polohy chování, které jste zmínil i nezmínil. A pokoušet se zrekonstruovat nějaký statistický průměr, nějakou středovou pozici, tak takovýhle aritmeticky zprůměrovaný Čech by asi vůbec nic nevypovědělo té realitě druhé světové války. A když už jsme u té matematiky, já bych si tu minulost v daný okamžik představoval pomocí Gaussovy křivky, že se vám vlastně ty lidi rozloží tedy podle ní, že tedy na tom levém okraji, že tam budete mít ty aktivní kolaboranty a na tom opačném konci tam budete mít tedy ty odvážné odbojáře, kteří tedy dělají ozbrojené útoky. No a pak tam máte tu vlnu té Gaussovy křivky, tu většinovou společnost, která volí tedy adaptivní postup a přečkání tedy do lepších časů. Ostatně, když vy jste začal vtipem, mě jeden napadá, že jeden dobový, že protektorát to přece není protektorát, to je jen pro tentokrát. A to přesně jako vyjadřuje tenhle ten vyčkávací postoj. A zase tam máte spoustu niancí, jako kdy řada forem chování, které na první pohled se může zdát konformně, tak jako může mít subverzivní důsledky. Dobrá, tak... Já bych možná ještě... Když tak na sebe teď koukáme, mě v tomhle napadla taková nesouvisející jako replika k tomuhle tomu neustálému kádrování jako hrdinství a zbabilost, ale
Oba dva známe naspaměť nepochybně film Sedm statečných, jak když tam ti malí kluci z vesnice přijdou za pistolníkama, myslím, že konkrétně za Bronsnem, a teď mu tam vyprávějí, jaký ty pistolníci jsou hrdinové, že je chrání, a ty jejich tátové, že to jsou zbabilci, a Bronson tomu klukovi nafackuje a řekne mu, ale ty jsi úplně hloupý, jako to vaši tátové jsou hrdinové, to, vy, to oni měli tu odvahu jako začít obospodařovat půdu a vás si pořídit a starat se o vás. To my, pistolníci, jsme zbabilci, my jsme si nikdy rodiny nezaložili a prostě lítáme tady s pistolem. Jo, a myslím si, že tato sketch z toho filmu je dobře vypovídající, jak vlastně je úplně k ničemu tohleto jako snažení se kádrovat jako a mít těch hrdinů co nejvíce. Jo, to k ničemu nebere. No dobře, tak to je tak obhajoba těch, kteří jak si měli nějaké rodiny a byli zodpovědní za život jiných, ale teď mě zajímá ta poptávka po tom hrdinství, která tady teda je evidentní, tak to k tomu, kdybychom se vrátili. No, nicméně, pojďme se na to podívat postupně. Tak jak to bylo? Podporovala většina obyvatelstva v protektorátu spíše teda tu Háchu a jeho vládu, nebo naopak Beneše a vládu v exilu? Beneš se snažil spojencům vykazovat tím, že má stále, já nevím, v roce 40-41 pořád, že má vysokou podporu obyvatelstva a že jaksi on jako něco znamená. Tak odpovídalo tohleto pravdě, nebo jak to bylo? No, on ten protektorát je poměrně dlouhý období, že jo? Máme to mezi rokem 1939-1945 a tak v těch náladách obyvatelstva dochází k poměrně razantnímu vývoji, čili samozřejmě můžeme mít za to, že v té druhé republice a i v tom prvním období protektorátu ta legitimita Emila Háchy je poměrně vysoká. Ostatně my jsme podle mě strašně ovlivněni jako tím nahlížením ex post, jo? Že už tam vidíme prostě toho nemohoucího senilního pána, který nakonec v závěru války zemře a jako s velmi nízkou společenskou reputací a hrozí mu retribuční postih po válce. Já tohle ten obrázek nás strašně jako ovlivňuje, ale když bychom stáli v tom roce 1938, tak vlastně ten Emil Hácha má jako obrovské společenské uznání. Jo. To je člověk, dlouholetý prezident nejvyššího správního soudu, vynikající právník s morální integritou a navíc tomu druhorepublikovému režimu on se hodí, že má takové, jako nesnad explicitně protihradní postoje, ale že je to prostě takový ten konzervativní, uměřený právník a ten přesně se jako tedy té straně národní jednoty velmi, velmi dobře potom hodí. Takže ty počátky Háchovy vlastně jsou spojeny s vysokou mírou prestiže a ostatní i Edvard Beneš, když se potom tedy po propuknutí války aktivizuje v zahraničí a začne tedy po krůčkách budovat to exilové státní zřízení, tak postupuje s Háchou a s vládou Aloise Eliáše jako ve shodě a navzájem to vzájemné odcizení vlastně přijde až teprve později, jo, že tam je určitým mezníkem právě tady ten atentát na Heydricha, jakožto mezní událost našich dějin druhé světové války. Jo, a pak už tedy ty vztahy jsou čím dál horší. Jo, a vlastně prestiž a popularita Háchy klesá, naopak tedy i s tím, jak se vyvíjí východní západní fronta později, tak vlastně ta prestiž Edvarda Beneše narůstá. Dobrá. Teď jak to, v čem teda spočívala většina těch akcí domácího odboje? Tak kdybychom to popsali, že na začátku teda tady byla jaksi odbojové skupiny jaksi vojáků většinou. To nejsou jenom vojáci, jenom, to je obrana národa, obrana kde jsou to národa, vojáci, no, to ale jsou, pak tam máte další organizace, politické ústředí a petiční výbor, věrně zůstaneme. Po nějaké době teda bylo docela teda razantně rozprášeno. Tak v čem ta, aby jsme si to představili, vyhazovali tady odbojáři do povětří vlaky nebo železnice, jako v Polsku, nebo co dělali?
Tak potom v závěru války, jako to, pak když skončí válka, tak tady vlastně ten strojový park železnice v naprosto žalostném stavu a je to z nemalé části zásluha tedy těch diverzních akcí odbojářů. Nicméně v případě toho českého odboje zase můžeme vidět tedy širokou škálu aktivit, jo, že samozřejmě ta informační část, aby na tom západě tedy měli to znamená dobré dodávání informací londýnské vládě? Jasně, takže tato informační aktivita, ta je tam nepochybně velmi důležitá, zároveň... A bylo i něco jiného, než dodávání těch informací? Ale tak jako ona tahle tam jako na první pohled ne tak hrdinská činnost, ona má obrovský význam, že oni na tom západě prostě potřebují vědět, co se tady děje, a když sem pošlou tedy na západě vyškolené diverzanty, jo, tak oni tady potřebují mít zázemí, jinak tady nedokážou vůbec nic, že jo, to z těch příběhů odboje známe velmi dobře, jo, čili i v těchto těch jako méně hrdinských úkolech ta činnost domácího odboje je naprosto nezastupitelná. Já jsem to nechtěl nějak zkazovat, jenom aby jsme si řekli. Obzvláště jako v tom prvním období do toho 41. roku, tak v jisté míře ta okupace je chápána jako určitá příležitost, že ono to nakonec dobře dopadne, že to Československo by mohlo být zase obnoveno a ti odbojáři se vlastně i koncentrují na činnost programovou, vlastně chystání tedy toho poválečného uspořádání. Do dneška tedy asi takovým největším klenotem z této činnosti je obsáhlý program Za svobodu do nové Československé republiky, což vlastně vytvořil takový jako sociálně demokratický levicový odboj, ale nekomunistický, jo, který vlastně plánuje tedy hodně odlišné uspořádání oproti té první republice. A na druhé straně máme i otevřené diverzní akce, ať už jsou to tedy jako to ty železniční útoky, anebo ostatně můj kolega a spolužák Petr Koura napsal Josefu Balabánovi a Tři králové, no tak to jsou, že jo. Dobrá, čili prostě většina té odbojové činnosti tedy spočívala v tom, že předávání nějakou cestou zpráv do zahraničí. Těm, co zůstali většinou v Anglii. Ale já to nedokážu kvantifikovat, ale jako těch diverzních akcí násilného typu, ono jich vlastně potom jako přibývá hodně v závěru války. Jo, ale tam je vlastně jako osudové období Reinharda Heydricha, který vlastně tu první vlnu českého odboje velmi efektivně zdecimuje. Jo, takže pak vlastně ten odboj se po Heydrichiádě vlastně buduje znova. Dobře, ale ještě před Heydrichiádou vlastně teda došlo k tomu 41., kdy vlastně ta většina toho těch odbojářů byla prozrazena. Teď do jaké míry v tom sehrála roli, jak si jejich, nechci říct neopatrnost, ale jak si nepřipravenost na tu situaci horší konspirace používali třeba poštu, jak k tomu, aby se dorozumívali? Ale ono v tomhle jednání si osobně myslím, že hraje důležitou roli zkušenost člověka. Jako tihleti předáci počátečního odboje, obzvláště těch řad společenské elity, tak vlastně jejich zkušenosti byly s odbojem za první světové války. Jo, a přece jenom tedy nacionálně socialistické složky bezpečnostní jako Gestapo nebo SS, to je vlastně poněkud jiná liga, než jak to probíhalo za první světové války, jo, čili oni vlastně se stávají v jisté míře zajatci té své zkušenosti a teprve se učí tedy v těch nových podmínkách, jak fungovat, a to taky nějaký čas trvá. Jo. Takže když mluvíte o neopatrnosti, z našeho hlediska se to může mnohdy oprávněně jevit jako neopatrnost, ale ono to prostě vyplývá z toho, kdyby znali lepší praxi, kdyby měli z minulosti jako osvojenou, nepochybně se budou chovat lépe.
Dobře, nicméně platí to, že jaksi tady byla většina toho odboje, byla v tom 41. jaksi pochytána a zavřená. Nicméně víme, že třeba někteří zachovali velice statečně, víc třeba Tři Králové a tak dále, kteří prostě jaksi se nebránili teda velmi tvrdě se zbraní v ruce. Je to tak? Je to tak. Dobře. No, takže pak se ten odboj musel nějak znova stavět na nohy. Já bych tam poznamenal, oni v tom velkou, pak v tom druhém období vlastně čím dál větší roli hrají komunisté a právě oni jako z hlediska té zkušenosti jsou daleko lépe připraveni než ti nekomunisté, jo? Protože ti komunisté už se vícekrát během první republiky jako vytvářeli konspirační sítě a chystali se na ilegalitu, jo? Čili to patří tedy k té přípravné praxi. Měli nějak ten systém trojek, že jo? No a desítek. A takže byli jako opravdu, to bylo propracovaný. Přesně tak, no a hlavně, že jo, tohle kulminuje v roce 1934, kdy oni opravdu očekávají ten zákaz, jo, tak se na to chystají velmi důkladně a to už není zas tak daleko od té druhé světové války, jo, čili k té propedeutice bolševika jako profesionálního revolucionáře vlastně jako patří ta dovednost konspirační práce, takže v tomhletom ti komunisté měli velkou výhodu, zatímco ti nekomunisté vlastně v těch podmínkách liberálně demokratického Československa vlastně neměli kde si tohleto jako osvojit. No, tak teďka teda jedna z největších akcí, nebo největší akce, protinacistického odboje u nás nepochybně atentát na říšského protektora Reinharda Heydricha. Tak kde a proč vlastně ta idea toho odstranit Heydricha vznikla? Tak tohle už je natolik zpracované téma, že my dva už asi k tomu nedokážeme přispět něčím převratně novým. Ten plán schází tedy od londýnské exilové vlády vlastně pokusit se učinit nějaký viditelný spektakulární čin, aby se Edvard Beneš legitimizoval před britskou vládou, že tedy to obyvatelstvo není pasivní, že prostě jako ten odpor existuje. V porovnání s jinými, to je zase asi dobré říct, s jinými státy, tak jako tady se toho za stolik proti nacistům nedělo. Beneš pořád sliboval, že obyvatelstvo je na jeho straně a bude ho poslouchat. No, takže nakonec teda se sáhlo k tomu řešení, že se teda dal rozkaz vojákům. Je to tak? Tak jako ten kontrast s Polskem je v tomhletom velmi viditelný, že tady prostě žádná armia krajová neexistovala v českém prostředí a ostatně vůči Churchillovi ti Poláci vlastně jako zastávají principiálnější postoje ve vztahu zase ke Stalinovi, zatímco ten Beneš lavíruje a snaží se tedy manévrovat mezi Moskvou a Londýnem, takže samozřejmě ty zahraniční odboje, ono tohle to bylo vidět už i za té první světové války, že i ten Masaryk vlastně potřeboval ukázat, že teda to domácí obyvatelstvo za ním opravdu stojí, proto byl úplně na mrtvici, když jako domácí poslanci z Českého svazu prostě ještě v roce 1917 vyjádří loajalitu a podporu habsburskému trůnu, jo? Takže podobně i ten Edvard Beneš potom za druhé světové války potřebuje něco, co ukáže, že ti Češi tedy vzdorují a z toho se rodí tahle ta myšlenka. Jak se k tomu stavil domácí odboj k téhle ideje zlikvidovat? Je pravda, že teda aspoň by se mohli to, že jak se oni třeba navrhovali spíš třeba zlikvidovat Emanuela Moravce? No, tak je jako ta personální otázka, koho vybrat, jako kdo bude dostatečně jako přitažlivou osobou pro takový čin, kolem toho jako vždycky vám budou vznikat spory. Nicméně v souvislosti s tím atentátem na Heydricha, já si myslím, ono je to samo o sobě a právě mezi tím zahraničním a domácím odbojem jako v této otázce vzniklo určité, jak to říct, konfliktní tření. Ale je to hezký případ i z hlediska, řekněme, té historické metody, o které my tady pořád jako už od začátku mluvíme, že ono jako na jedné straně máme tu
celkem nespornou historickou fakticitu, co se tam teda děje, jo, kde ti kluci střílí na říšského, zastupujícího říšského protektora. A pak vedle téhleté fakticity nebo nad ní máme významy, které těm faktům dáváme. Co to vlastně jako znamená? Jo, je to teda ten heroický čin, nebo je to nezodpovědný akt, který způsobí zbytečné masakry nevinných? Jestli to vůbec stálo za to? Jo, čili tyhle ty dodatečné otázky, které přitom jsou vlastně skoro ještě důležitější, protože to nám vzbuzuje ty dnešní diskuze o významu tedy toho atentátu na Heydricha, tak to už vlastně jako z těch pramenů nikdy nevyčtete. To už jsou ty dodatečné významy, které k těm historickým faktům dáváme. Jo, a jak říkám, vlastně i už za té druhé světové války vlastně tahle ta otázka mezi těmi aktéry jako přišla na přetřes, jestli to jako stojí za to. No z hlediska Beneše a exilové vlády, to bychom měli říct, to svůj efekt teda mělo docela velký. Je to tak? Samozřejmě, tak jako to je solidně provedená akce a jako Heydrich je velmi vysoce postavená persona, která tedy zjednává nepochybně respekt vojenské složce zahraničního odboje. Čili byla uznána? Jasně. Byla uznána jako vláda. Takhle z hlediska toho zahraničně politického to myslím, přineslo. Myslím, že z postavení Beneše a vlády jaksi v exilu. To přineslo pozitivní důsledky, nicméně stále tam zůstává prostě jako ta námitka, jestli to opravdu stálo za to obrovské množství obětí, které potom přijde no, jako během té nacistické řešilo, pomsty. To se spíš řešilo tady, že jo. Ale to už je více hodnotová spíš, otázka než spíš doma. Faktická. Máte tu ryze sekulárně orientované židy a naopak nábožensky orientované židy a mezi nimi je velké napětí. Jo? Jo, že vlastně jako čekali od těch židů větší nadšení pro to budování státu a toho se nedočkali ty roky 50, 51, 52, které pak vlastně jako kulminují procesem seslánským, což jako ten proces ano, má jako potřeba. Velmi výrazný antisemický podtext.